Takže čau lidi, tady Nexus, vítám vás u dalšího let's playového videa z Blox Fruits. A dneska bych se chtěl dostat zase na další ostrov a chtěl bych sníst jeden speciální fruit, který mi dneska spadl včera. Takže můžeme jít na to. Takže jako první teda jsem, jak jsem měl minulý teď odemknul ten gacha, kde spadl random fruit, tenhle je ještě jeden speciální, co bych dneska chtěl sníst. Takže můžu pohybovat. Ale ten, co mi spadl, je ještě lepší. Protože ten, co mi spadl, tak je pěkně, ještě jsem si koupil tady tu Iron Mace a ještě Flint Knoku. Tak teda jsem ještě teda dostal tu portal frutku, kterou teď chci sníst. Byla strašně pěkný, ale je na to čas. Je na to čas sníst portal frutku. Co to? Ty vole. Co to je? Wow, to má pěkně. A jako tady. Wow, kámo. Tak to... To je dobrý den. Takže bych si tady vzal svůj věrný quest na piráty. Kámo, vypadá to pěkně. Takže bychom mohli vzít v levelu 10. A pak level 50 200 a tak, ok, tak to bude dlouho. To co je? To co je? Tak to je jinačí kosa, kámo. To je jak prase. Tu myšku jsem si koupil klasicky tady u toho týpka, co ji tady prodává. Když jsem se ptal a tak a ten fruit mi spadl z gači, což je vlastně v džungli. A dělá to taky seriózní zvuk jako prase. To je strašný zvuk. To zatím moje nejlepší fruitka tady. Takže tak. Hotový quest máme, tak teď bych udělal quest tenhle Bruty a pak bych vzala toho bosse, co tady je. A třeba příští hru, tak příští video, což vyjde asi zase zítra, tak bych udělal zase tu gaču. A ukázal bych vám, co by vyšlo. A možná bych udělal možná udělám stream nebo tak. Škoda zmizel ten týpek. Tady je boreček. Jak jsem si dozvěděl, že to nebylo 10 nebo 15, prostě potřebuji level 50 na to. Nebo mastery level 50, to bych si to mohl web, aby si měl nová schopnost. Ale to jako to je docela. Ze začátku, co jsem natáčel, tak jsem kámo, už byli skoro profíci, vůbec, ale jsme určitě nový lepší cestě, než to bylo na začátku. Tak, ještě 6. Takže quest hotov, portal fruitka už bude na level 21. A teď tady to dělám tak. Ježiš, to
portál. Když to nedáme na nikoho, tak prostě ten portál nic se nestane. Aha, tak to je dobrý vědět. Ale jinak, když to kam trefí, tak je to prostě nezničí. Že se nedá přežít. Pěkně. Takže, kdybych se vylepšil defenzi a míl, určitě tak. Kdybych si vzal teda quest na toho Bobbyho a zkusil bych ho už neškodí teda. Je tady hlavní boss, který je přesně tamhle nahoře. Jo. To je on. Docela dost moc, ale nejde to moc vidět, no. Tak má hodně HPček. Já jsem zjistil ještě, že tady v tom městě tak je nějaká učitelka, to vám znovu ukážu. A to by vám za 150 000 měla naučit nějakou schopnost. Nějaký schopnosti 4. Nějaký dark schopnosti. Což si někdy na to našetřím a zkusím na klidně. Chci tuhle hru dohrát. Teda pokud to bude v mých silách, to je taky možné. Dobře mi ubral. Kámo! Pojď. To trvá moc dlouho. GG. Dal nás, ale zkusíme ho ještě jednou. Brali jsme mu více chutí. To je to silnější boss, určitě víc než ten Gorilla King, který byl. Určitě je ten Gorilla King dám na pár hitů. Co když ho nahituju málo a dodělám ho tím portálem. To je dostanu hodně lepší hlavní portálem. Jau. Ještě ne. Teď by to mohlo stačit. Je. Když má 22, ok, na 22 to je jedno, ale máme hotový quest. Máme level 67. Si vylepším teda tady. Tady budeme za chvilku mít všechno 40. Dobrý. Takže teď, když máme tady všechny questy hotové, tak bych šel asi do desertu. Což je vlastně lokace tady blízko. To je vlastně tamhle někde, nevím teď přesně, ale bude někde tady okolo. Ale abyste museli čekat, tak já vám to pěkně skutru. Takže jsme teda tady, jsme v desertu tady. Tady skoro taky nikdo není. To jsou jenom lidi, kteří mě vyžírají. Pěkně jsem to... Kamo, chill! To je důvod, proč bych si měl koupit private server. Tím tady lidi vyžírají tady. Takže jdem tady trošku prozkoumat. Takže tady není člověk, který by nám dával zbraně. To je škoda.
Ale tady adventure jako na každý lokaci. Je tady ten adventure, pak jsou tady ty enemíčka, smutky, pak jsou tady, tak je tady týpeček na set home point, to jako vždycky. Boat dealer tady je, ale co tady nevidím, tak je tady není luxury boat dealer. Je trošku jiného, takže pak tady je tady cesta ještě, já jsem byl teda. A tady jsou tady jsou desert officeři a takže tady ta česká, kterou mi nejde vzít. Dobrý, konečně. Pak tady jsou tady ty enemíči, které mají level 70, ale tak na ně bacha hlavně. Mi dají sice na instahit, ale jsou nebezpeční, tak bych radši dával na ně bacha. Je pyramida, která vůbec nevím proč je tady, ale asi téma to, ale to bych tady jako přidal týpek, který prodává zbraně. Tady byl asi quest na tady ty bandity. Udělal ten quest asi už bych to ukončil, jako je to trošku video dárko, nebo nevím, jak je to z perspektivy vás, ale uvidíte, jak to bude dlouhý. Našel jsem banditů. To je třeba strašně nahlas, já nevím, jestli to slyšíte, ale to je prostě strašně nahlas. A potom to slyšet budete. A nebo ne, já jsem ukončil tady. S tím, že teda tady to je konec teda. A teda už zatím tady. Zítra vyjde další video. Budu zase pracovat, prostě hrát, budu prostě strašně moc toho expit. Ale doufám, že se vám tady to video líbilo. Dneska jsme vlastně získali tady tu schopnost. Dostali jsme se do nové lokace tady do desertu. A příště se možná dostaneme do sněhového toho biomu. Takže tak. Takže doufám, že se vám video líbilo, můžete dát like, odběr, můžete to sharenout, sdílet prostě. A to asi pro celý video všecko. Tak čau, borci.